Čau, vítejte u 65. epizody Dead by Daylight a já jsem tady s Jayzeem. Jayzee, vítej! Ahoj, děkujem za pozvanie. A já to nebudu zdržovat a jdeme na to. Schválně bychom si Jayzee mohli tipnout, kolikrát přežijem. Já si myslím, že přežiju jednou. Kolikrát myslíš ty? Tebe to raz spadne a já přežijem dvakrát. Hodně naivní představa. McMillan Estate. Jsem při regenerátore. Regenerátor, ano, regenerátor je dobrý. Ten tě zregeneruje a totálně ale degeneruje. Hlavně, když to bude healy billy. Já mám takový insta heal uzdravování. No, je u tebe? Ne, mě to buklo, takže za chvilku. Takže je někdo. Tak mi fakt řekni, kdo to je, co to je za killera. Killer, je někde. Jo, to si volo opravoval ty. Ty jsi ho nalákal na mě? Ne. Kde? Zase motorováč, ty vole. Jde za tebou. Sakra! Ah, shit! Ty vole, já ho mám za chrbtom. Shit! Zdrhaj preč. Já jsem tomu generátoru nedal. Jsem se uzdravil. Ah, shit! Na dlaně. Tak to je teda masakr tohleto. Je potřeba uzdravit. Dobrých killerů dostáváme, je to vidět. Je potřeba uzdravit od někoho. Tak pojď tam, kde jsi byl v regeneratorech, já opravujem ten tvoj. Zdravotník! On jde sem. Někdo leží, kde seš? Jo. Tam, prý, tam u tvojom generátore. No já teďko nemám čas se tady vybírat. Tak skap. To je milé. Ale nechal, ne nechal. A kde seš? Ty já obíhám celou mapu obíhám kvůli tomu, aby si je uzdravil. Tak mi pojď uzdravit rychle. Nevím, jestli mi to za to stálo. Makej, ale! Děkuju. Teda já nechci být takovej jako hr. Nevděčnej, jo, ale. No. Obíhat celou mapu, jak jsi mi mohl jít naproti? Ne. A jo, ale jo. Já potřebujem rank. Pozor, má to, má to. Neblokuj ma to prdele. Ne, běhej, Jantar. Jantar běhá zase, ty. Jinak, chcem podotknout, že jsem rank 16. Já jsem taky rank 16. To nikoho nezaujímá a 40. level. Ale nekempí, takže opět někdo dostane. Tu opravuješ? Jo. To nebojím. Ani teraz? Ne. Nejkon už trošku jo, když opravuješ se mnou, ale nechci ti zkazovat sebevědomí. Už někdo leží. Se někdo jiný. Nemáme ani jeden. No a už jsme byli. Já už jsem vlastně ne, neležel jsem vlastně. Proč se plazí k nám ten hat jeden? Já vždy jdem opačným směrem, jak nějaký hráči. Ale už ho má, dobrý. To bylo těsné. Nice, dobře mi dva. Jdeme naspäť k tomu. To je moc blízko, hele, vyšel dál. A vyšel do toho baráčku. Aha, tady není generátor, tak nic. Půjdu do sklepa, já si myslím, že něco ze sklepa. Doufám, že tam bude něco dobrýho. Kde je bedna? Jo, tam na druhé straně, aha. Rychlo, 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 rychlo. Ty opravuješ nebo co? Pomáháš mu? Vyčil jsem to tam. Já už myslím, že tam pro něj běžíš a ne, on mu pomáhá ten druhý. Lékárnička žlutá, to je docela dobrý, tím se uzdravím případně, když mu uteču. Když? Tady někdo běží, to seš ty, já myslím, že opravuješ. Nemám čas, já potřebujem záchranu. My jsme tady všichni čtyři. Ahej, super. To je velká výhra. Haha! Jdem opravovat. Není ten to ten, bude dělat generátor, kašli na to. Už jde sem. Ty seš Jantar. Ty seš Jantar! Ale proč jste všetci na kope, ty vole? Ty seš fakt Jantar, jak kdyby ses na to vykašlal, na ten blbej totem. Ale dobře ti tak! Skapsi, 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 sakra, já se šlápnu do tý.
Do pasti. Tak ho vidím k tebe. Dobrý. Ty blbče, hajzle. Kdo? Krvácí nějak praso. Aha, bedňa. Jo, zdrhol jsem. Já jsem se uzdravil, super. No, potřebuji aj já help. Tak pojď nahoru do baráku. Ne. Čekám tady na tebe. Nevím kde, teraz se tam... Pane bože, obrovský barák. Někdo opravuje. A, dobře, opravuju ma. To je. On jde sem chytro, healuj ma. Ne? Sakra, nemám koho. On šel nahoru do baráku, tak ne. On šel k vám, jak jste tam opravili ten generátor. Takže tam budete mít brzo návštěvu. Jinak pozor, jsou tady všude pasti. A většinou jsou u oken, jo, dával, já jsem to do jedný, většinou jsou u oken, oni jsou víceméně všude, ale... Co děláš? Jde za mnou. Takže kde jsi v baráku? Jdem do baráku. Jo, nahoru do baráku běž, tam jsem. Ale on je za mnou, nejdem tam. Já tam nejsem, tak tam jdi. Aha. Jsem tě chtěl jenom navést, na slepou stopu. Ty jsi Jantar! Vypadni tady voce! Já tě fakt nakopnu. Potřebujeme vyhýlovat. No, tak za mnou neběž s killerem teda, jako to se děte honit jinam, tyjo. Trošku to divně to vyznělo, ale... Musel jsem to takhle říct. Já jsem na dalšího navědol. Nevadí, když to nejsem já, hele. A co dobrý už? Jo, zatím ho nepočujem. Ale já potřebujem někoho najít. To prčic, jak to, že zase jde za mnou? Oh, Tori! Jo, pan to temáš. Ne, au, já už ležím, za chvilku, ne. Ještě stojíš. Zdrhol jsem. Někoho sejmul teďkon. Já jsem v tom nevině. Jsi ho někoho nalákal, ne? Ne. Ne, také. Jo, to známe. Já jsem to viděl někde pět. A i to tam. Takže mám upravený skoro. Někdo dal tento v tom baráku, super. No tak lékárnička, prosím, vždy tam mám lékárničku, keď nepotřebujem lékárničku, teraz jsem lékárničku. Víš tak, ať mi Paterku! Pomůže trošku. Já nevím, kde jsi. Kde seš? Máš tam killera někde? Ne. To je blbka, tyjo. Pojď do začie a pojď ma vyhýlovat. Já za tebou nejdu. Jde sem. Co děláš? Nevím. Tak stůj, ale kam běžíš? Tak běž do háje, já za tebou nejdu. Ty jsi Jantar, pojď doleva. Pojď tady do rohu. Vypadá, že mě nevyhýluješ, tak jsem išel preč. Pojď do rohu, já ti pomůžu, ty pomáháš mně, musím si pomáhat. Pojď ale. Ty někam běžíš, ty jsi Jantar, já ti počkej, já ti hýlnu lékárničkou, už se stejně s ní nehýlnu. No to bolí. Dobrý. Jsi už velký kluk, to zvládneš. A i tak mám baterku. A tady ten je načatej, tyjo. Mhm, teda jsem ho začal. Někdo opravuje. Jo, potřebujem dodýchat. Máme to! Moje! Ty jsi hajzl, ty máš ten sprint! Tak on nám to vyžral, ještě někdo! Kašlem na něj, hele. Asi. Makej, otvírej bránu! Ten bude za náma, hele. Rychle! Otvírej! Rychle! Co dělá? Do pytle od... Jak co? Já jsem se úplně lek. Já nevím, proč to dlouho nevlokujeme hlavně? Zůstaň si na své straně. On bude ještě pomoct, podle mýho. Jo. Kam jdeš? Tady vykouknu jenom tak decentně. Aha, já jsem došel o baterku.
ty jsi teda... No comment. To jsi měl nechat, ty Jantar. Já jsem připravený, keď lahně. Išel tam, dobezpečil. Neblokuj, ale ježiši! Tak nelos po celé polen. Šírke. Takovej polen. Už umřel, hele. Ale já si těším nahrávat body nějaký, až tam přijde. Akejch 500 bodíků. A tě bloknu. Já tě bloknu. Ne. Ne, si dám srandu. Tak jdeme. Takový jo. Epický útěk. Super. Oh, to bylo hodně dobrý kolo, tohleto. To jsem teda nečekal na ten začátek, teda tragický. 15 jsem. Jo. Tak se kouknu na skóre, já jsem nejlepší. A vidíš, aj mě ukazuje 15 a jsem 16. To tě... To zozname. To nechápu. No. Takže první kolo docela jako v pohodě, takže tím pádem jsem splnil to svoje jako, že dám jedno kolo. Tak jdem na to. Doufám, že přežiju jako minulý kolo. Doufám, že ne. Aha, to bylo. Co? Jsi takový nepřející. Jak Milan Estate bude. Ne, bude Colin Farr. How to Heaven Records, takže vrakoviště. Takže to jsme si typovali, jak ani jedno nebylo. A já jsem úplně v tom autě rozbitý, nebo co to je, v té drtičce, nebo... Jo, tam, kde jsi tedy skákal jak vůbec. Jo, přesně tak, dobře si to pamatuješ. Ten stream bude až buví kdy. Publikovaný, tyjo. Až koncem května nějak, tyjo, co jsme hráli. Bože. Jsem teďkon dal to... Co tu stojí ta krava? A kde? Killer. Killer, já ti řeknu, kdo to je. Je to ta lítací mrcha. Super. Takže toto neprežije. A byla tady u mě teďko, takže klídek, opravuj si. Jde sem. Klídek, opravuj si. Jde k nám. Klídek, opravuj si. Jo, však já jsem byl vedla. My tam máme na polovicu hotový generátor. Aha. A už je tam u vás, jo? Tak jí tam nějak zdrž, ta bude už určitě friendly, Jay-Z. Ne, to si má minule odrbal. To bylo omylem. Někoho nahání. Jo, někoho vidím. Někoho hitnula. Jo. A laguje jak... Oh shit. No jo. Tak to jsme teda toho udělali hodně. Super začátek. A bere jestli bude spolu. Ještě kempa, tak to máme vymalováno. A hrozně blízko jsou sebe ty generátory, to je všechno špatně. Je to sklep? Je to sklep. Bohužel. Je to puchlo. Nevadí. A už jde po mně. Jo. Jestli jí máš za sebou, tak já můžu pomoct. Ale musím to vědět na jistotu. Vrátila se. Aha. Kempa. Ale mu někdo pomohl už, dobrý. Bych tam šel zbytečně. To moc dlouho nevydržel teda. To bylo vedle mě. Já chcem ten generátor dokončit. Nevím, co robí. Já taky nevím. Ona ho sleduje z dálky. To je hodně špatný kolo teda. No jo, to už má dalšího. Já to riskněm. Ho zkus zvednout, když tak. Zvednu si ho, jo? Jo. Já musím udělat aspoň jeden generátor. Jde po vás? Jo. Pořád? Jo. Ne, už se asi vrací pro něho. Už jde pro něho si zvýhnout, já jsem toho jedného. Bolo dosť blízko nás. Ja mám tento už na 3/4. Kam ho pověsí? Kam asi? Do sklepa, myslíš, jo? Jo.
takéto typy ľudí poznám. Musím vyhýlovať hen toho. Ja tady počkám. Ja idu pomôcť. OK, frajer. Je dole. Super. Neblokuj ale! Šta je blbka? Tu je ďalší generátor. Už je po nás. Neťahajú. Ja neviem, kde seš. No, vidíš. Aspoň vieš, ako... Ja už som si zbavil. A ona už ho má. Nevadí. Snaha byla. Je to zlé. Se zničím totemník? To sú moje roboty. Ja potrebuji byť aspoň v stejbu, inak spadnú na 16, takže to je takový primární. No. Totemík je dole. Další totemík. Dva vedle sebe, super. A já si myslím, že tam není, že bys mu mohl jít pomoct. No, proč jsi to buchlo? Jestli bude u tebe, tak já jsem na druhé straně mapy, já mu pomoct nepůjdu. Oh, aspoň ten... jsem se obetoval. Co, máte jo, nebo co? No, no, jde za mnou. Jo? Mhm. Ty vole, to byly lagy. Jo, on mu někdo pomohl. Super. A laguje to tomu killerovi. Já opravu. To by sme mohli dát. Tu je ešte jeden nedokončený. Zas niekoho má. No je, ten už vysel, tuším dvakrát. To je špatný, dva dole. Sakra. A se nás všechny položí na zem. Ne, bere ho. Ja už som za polovicou s týmto jedným. Ja taky. No, skoro. Ten je mŕtvý. Už to budu mít skoro. Ja ešte mám nejaký kus. Když to nezvorám, tak je to super. Hele, já možná opravím generátor, on půjde možná za mnou. Tak jdi k bráně. Nevím, kde jsou bráně. No tak, je zkus najít. Brána je pri ní. Tak teď to je... Jaký jdeš? Jdeš k tý levý nebo na k tý pravý? Levo, asi levo. Ale ona je těž vlevo. Tak otvírej ale. Otvíráš? Som za polovicou. Super. Ja když tak dovotevřu, kdyby náhodou. Jasné už, jak ma už chce zabiť, otvorené. Super! Tak jí healneme ešte. Poď, ešte jí healnem. To je blbá! To je retard. Počkám na killera ešte. Dobre, super, zatiaľ mi to vykázalo. Takže v ďalšom kole ti to spadne. Ale už se blíží? Už se blíží, ale. On se tady objeví. Aaaa, zdrej! Pohoda, já jsem si dával ještě na čas. Pohoda, klídek, tabáček. Plně. A víš čo, chcem ti oznámit jednu informaci, kterou ještě nemám potvrdenou, ale aktuálně mám potvrdenou, že jsem 15. Ty, dobře jsme ho teda dali. Nevím, čo je CP, ale... Seš těsně za mnou, hele, já tady vidím, že seš na druhém místě. Já jsem taky 15. Jak to líval, ty vole. Tak, jdem na poslední hru. Mohli by se taky přežít, když už nám to jde tak, takhle hezky. Poslední hra a poslední výhra, doufám. Ale víš, že to není zaujímavé pro diváky, když vyhráváme a... A asi bychom měli umírat, takže případně teď možná umřeme, takže... takže asi tak. Aby to bylo zajímavější. Já tomu žal verím, to je ten problém. Bo jsem teraz len čerstvá 15, takže... Oh. Takže to si dostal občanku. Coldwin Farm, poslední mapa. A jak jsem říkal, poslední výhra, teda JC tomu moc nevěří, ale... Počkaj, já vím, že já vyhrám. Jo, takhle. Já neverím tomu, že ty vyhráš. Jo, takhle to bylo myšlený. Tak už to chápu.
Ne, tak berem späť. Či to bouchlo? Ne, ide pri mne. A co to je za killera? Neviem. Tak ty jde při to, aha. Aha, už počuješ, čo? Vážne. Jde po tobie? Ne. A neznášam tohto killera. Je potřeba, aby niekoho sejmula. Mhm. Nechceš ísť na ránu zrovna. A kempila pri ňom. No, to je ono. Aby ho nechala vykrvácať, to trvá ešte díl než na tom háku. A to by sme si asi přáli moc. Jako já jsem tam opravoval pěkně v tom baráčku, jenomže jsem jí zaslech, tak mě trošku to vyděsilo. Jo. Jdu opravovat s tebou. Se to seklo teďkon. Ne, co tu robíš? Ti pomoct, aby jsme měli body, že jo, za koop. Strašně veľa skillčeků. Já žádnej. To vyžereš ty vždycky, ty skillčeky. No. To už je klud. A utíkej do toho pole, tam je, a je moc friendly. Neutíkej za mnou! A někoho má, pojď do toho baráku zpátky, pojď. Doprava, doprava, vrať se, vrať se. Pojď do baráku opravit. Tam jsem, teďko někoho pro nás do toho Matyho. OK. Tady je hodně unikových cest. Ty budeš již tak utíkat přes překážku a já oknem, jo? OK, a domluveno. Pojď od překážky. Tak budeš utíkat stejně. Přes překážku. Přes překážku. Daleko. Jo, to dáváme. To bylo těsné. Tak to hlavně nezvorej. Dva generátory budou zbývat, až to doděláme. Tohle to je jízda. Jinak já mám už také pravidlo, asi posledné 3 dny, že poslední generátor já nerobím. Aha, tak panáček si tady bude dávat ještě pravidla. Jap. No to je pěkný teda. To je dost blízko nás. No, no jasně, na druhé straně mapy, ale je to docela blízko, víceméně, no, jako, už na to přijde. Já tě vidím. By to chtěl najít nějaký generátor, aby jsme ho rychle opravili. Jo, jo. Nebo mu pomoct, aby jsme to trošku zdrželi? No. To je dilema. To je Sofína volba. Já hledám generátor, ale někým ty při něm. Tady je rozjetej. Rozbitej. Jdeme. Děží to dáme. Já verím, že hen ten ju zachrání. Ale boho. Ale nevyzerá to tak. Podle mě aj ten opravuje generátor. To dáme. A on mu pomohl. Super. Doufám, že nepoběží k nám. Sorry. Čo robíš? Moje blbost. Makej ale. To dáme. No se vystí. Čože? Podle mě on to je ten druhej totiž. Aha. Makej, makej, makej. Nice, nice, nice. Sorry Jay-Z, moje blbost. Já už s tebou neopravujem. Asi to je poslední generátor, opravuj si sám. Karta se obrátila, viď. To já. Já ho jdem do dole. OK. Kempy. Kempy, jo. Tady je generátor kousek, jak jsme opravovali. Nechceš to risknout? Ne. No jasné, že Kempy. Škorpou štýl. Teď mu pomohl někdo. Za mnou, ty krava! Já prohledávám bednu, co tam je zajímavýho. Lékárnička? Já mám tu, tady je zelená lékárnička, kdyby si chtěl jako. Ne. No a pan si bude vybírat ještě. No, já mám zelený kufrík. Aha, kufrík si strč do lékárničky, chlapče. Běž ma to na pod. asi zomrem. Taký chvilku zdrž. A zničil jsem to tam. A v stodu... Já jsem se tu zasekl. Zasekl jsem se. Ty jeden generátor zbývá a bude krásná epizodka plná přežití a života. No a doufám, že ho opravuješ. Já nemůžu najít generátor, já jsem k němu nešel. A zrazu. Jako já jsem jeden viděl, ale ten byl no. Takový hodně nebezpečný. No jasné. A i tak je třeba opravovat. Já už jdem k východu. Ne, ne. Nie, nie. Já už se blížím k východu. Já ničím to temík. No dob, preč. Má někoho? Nemá někoho. To je podle mě ten istý killer, čo předtím byl. Fakt? Mhm. Jsou tady u mě, opravuj. Nemám.
Že na kraji už žiadny oný killer, ten, čo robí brm brm, generátor není. Aha, tak ho načni úplne nejaký novej, to je jedno. Jo, ja co dělá ten čtvrtej? Tak... My jsou všichni vyhilovaný, hele. Jo, jo. To jsme mohli dát. Jo, už opravujeme dvaja. Ale jde k nám. Tady jeden u brány, no, ale jako... Ty vole... Já nic proti, ale já si asi počkám. Vy to zvládnete. Je. Ten u brány v kukurici? Tady je jiná brána. A tam je taky generátor. Tak já tam idem. Už to máte? Ne, nechoď, opravujte! Já tam nejdem, tam nás dostala teraz. Hele, už jde sem. Je u té druhé brány. Já si zničím totem. Tak co ten, generátor poslední? Nevím. Máte ho někdo? Když si říkal, že tam máte, že tam děláte dva? Ale však naháňala nás. Tak musíte se schovat. A naháňa. Fakt? Mhm. Pořád? Teraz už ne. Aha, zas. Počujem. Ideme rovnakým směrem. To má někoho jinýho. Já opravdu teda, no. Co si člověk neudělá, jako když nemá. Ach, jo. Dobré, jsme za polovicou. Opravování. Okay. No tak já stejně budu opravovat asi. Ale jde sem, jde zas sem. Stráží ho, stráží ten generátor. Tak já tady opravu. Ale asi poběžím k té druhé bráně, protože jinak mi má... Já jsem dement, mě to bouchlo, hele. Bude pryč určitě, odtamtuť. Jo jo. Doufám, že se ho navrátí, ta druhá. Ne, jde, stále je tu. Fakt? Jo. Tak mi říkej, ale. Je tam pořád? Počujem srdce. Teraz už ne. Tady jsou dva generátory. Jak jste na tom vy dva? Nie jsme, lebo stráží ho, hovorím, že ho stráží. Pořád? Jo, stále je tam. Říkej mi pořád, nepřestávaj, jakmile bude pryč. Nevím, či je pryč, já potřebuji doktora vyhýlovat. No tak... Jestli ti tam tluče srdce, tak mi řekni. Tluče, aktuálně ano. Tak pořád mi říkej, dokud ti, až ti přestane tlouct, tak mi řekni. Prestalo, ale já odcházím odtiaľ, z toho města, kde mi tluče srdce. Ježíš Maria. Je pritom, kde ne? Ah. Je tu. No, už je po něj, není po něj. Tak co? Pojď. Máte něco? Nemáme nič. Už netluče srdce. Dobre, jsme vyhilovaní. Všetci. Už je preč, odtiaľ to. Jo, už ti slyším já zase. Ničí ten generátor tady u té brány druhý. Dobre, tento už bude za chvilku. Teraz. A nevím, či je... No. Výhra jít otvárat tuto bránu. Jo, otváráte? Ne, tu tvoju otváraj asi. Ona k této pojde. Ne, nikdo tu moji neotvárá. Ty ju otvor. Asi, lebo pojde k této. Ten je pri generátore. Který jsme opravili. Ona mě vidí. Otvírejte tu druhou. Otvára se, otvára klidek. Už otvírejte tu druhou. Za pár sekund. Za 3, 2, 1. Kde? Já ji nevidím. Jej ztratil. Je otvorená. Jej ztratil prestala... Tu bránu. Už vidím nějaký červený tlačítko. Co, kdo? Ten spoluhráč. A co dělá? Sekundu před otvorením brány prestala otvárať. A já jsem to dootvoril. A teraz tu běhá jak sprosta. Láká killera. Ty, já jsem jí nestihnul otevřít tamtu. Ale skoro jsem udělal ten generátor, aspoň jsem si nahrával body nějaký. Já jsem zvedal, kolik bodů dostanem jako. Nevím, zdá se mi, že čím dál méně a méně dostávám. A viac robím.
Ona na nás úplně kašle. Asi jo, já bych chtěl otevřít tu druhou bránu. Choď, urobil jsem to raz. Aha, on už někdo utek, hele, tak ta brána je otevřená. Do cíle jsem se vtedy nedostal. Takže bychom ještě vyprovokovali trošku, je tady nějaký totemík. Tam všetky zničil, co jsem viděl. Aha. Ona se nechce hrať. Já jí tady skutím překážku a to jí naláká, hele. Ať mě to napadlo, ale... Vidíš, už jaký prudí s tou skříní někdo. No. A pozor! Já jsem zase vypísknul. No tak! Ona jí utekla, ale. Ale počkej, možná... Killer! Já jsem tady kolem ní tekom proběh za zády. Je, kamarádka, jdeme to risknout? Já nevím. Já na to kašlu, ale nebudu riskovat. Dobre, tak choď. Nebo já nevím. Jo, nemá to. Nemá. Tak jo, hele, ještě jí teda. Ale treba je dávat aj prekážky. Prečo furt mňa? Jen si nahrávám bodíky. Podle mě nás teraz dá dole a mě dá dole a jsme... Ten rezignoval ten killer podle mýho. Ale ači z dráme, já moc nevěřím. Nebo ne? Prečo furt? Ano, jak kýve furt, ano, zabijem vás všetkých, ano, zabijem vás. Chod to, už! Ty vole, se ti lúbím, alebo čo? Jo, jako mě minulou epizodu ten killer. Nechaj ma! Jeho si zober, jeho. Ne, mě ne! Jeho si zober. Ne mňa! Ne! A já chcem body, já za to... Jak tam kejme tou hlavou? You! Hit you! Jo! Tak jdem healnout. Mě neukazuje, veš, keď stlačím, že ukázat na někoho, aha, to nejde. Ne, chodte to! Já to nehrám! Jo, bodíky na závěr, pěkný! Ne! Jeho! Jo! A už mě hitnula. Pojď, tak mě hilněte. Mě ne, proč? Já už jsem. Nice. To si robíš, srandu? Dobře. Ne! Mě hitnula, hýlí mě! Ach jo. Jo. Ještě jantar! Už mi jde pomoct. Nevím. Co s ní nahání obody, no? Počkej, jaké nahánění? No máš takový ten escape, že jo? Aj. Podobně. A teda. To naštěstí nemůže. Ne! Až mám všechno na max, ale já není kašlu asi. Tak mě ještě healni, ať si nahraveš taky body, když ty pořád... Já nevím, či to mám na max, já nevím za heal, který dávám. Když jsi pořád byl vždycky zraněn ty. No však právě. Ale asistenci mám na max. Aha, už jde po mě. Nic jsem za těma. Heal max. Nech to pít! Já ji zabijem, já toho killera zabijem. Můžem killera nějak zabít? Jo. Jak? Že si ho najdeš osobně, že si ho vydláš podle IP adresy. Já už nechcem. Pozri, kolik krví. Pojďte prekážky. Jako killer rezignoval, jak je vidět. Jo. Ale tak to, aj minule mi to už viac ľudí spravilo, že prostě už keď máme escape, všetci, tak prostě on se vzdá a nahrabe si aj on body, aj... To si robíš sám. Nice. Doteraz jsem tu nebol. Dobře ty. Prostě vieš, už vie, že prehrál, tak aspoň si nahrabe. Konečně. A já už mám max.
Když jsme zdrhli teda. Asi, hej. On dostává do němo ty body, těž nedostává, a už mi to laguje. Já už nechcem. Escape. Mám 250 za escape. On chce prekážky, prečo neničí prekážky? Nevím. Ne! Au! Tady je klídeček nějaký. Toto není klídeček. Stojí pri nás, keď nesme vyhýlovaní. Fakt? Ale ježiš, to zas... Ha, nes... Viděl jsi to, ne? Jo. Takový epic failing. Já jdem preč. Jdeme pryč. Dobré, super. Tři výhry, ty kokos. Tři výhry a nejvíc bodů na poslední kolo, ty jo, super. Oh, dvě a dýrka, že by, ale dvě. Poprvý jsem dal dvě. Ne, nedal. Jo, dal jsem dvě. Super. Těsně, ale... 27 tisíc. Oni ještě hrají. Thanks, killer. Ty kokos, pěkně. Juker, ty jo, se napřed. Ona ještě stále, jo, ne. To s ním naháňal, však už nemůže dostávat za nič body. Nevím, no, asi moc ne. No. Spočí, jak se koukneme ještě, teda? Nás ještě healuje, aha. No, hledá poklop, podle mýho. Teklo, kdyby se jimula. Tak bylo by to dost neférové, si myslím, ale už čas. Hledá poklop. Že by dala poklop? Jak to začne lagovat, tak já to radši vzdávám. No, radši jo, no, asi bychom o ty body přišli, nevím, jak to je teďko ošetření. Jako kdyby to spadlo, ne, ty krásy. No však to. What? Já mám ještě do bedny, ty jo. A teraz bytá došel švázat do sklepu. To jo, no. Aha, bedna. No, protože nemá skoro žádnou lékárničku, že jo, tak jestli nám o tom nic neměla, nic extra, tak podle mě si vezme to, co má v té bedně. Mhm. Co tam je? Mapa. Já bych bej tebou, teda bej tý, tak tu mapu vyměním. Taky to udělala. Ještě k tomu zelená. Protože to dostáváš každý kolo, víš, jako já nevím kolik, 150 nebo 100 bodů. Noho, wow. A nespotřebovává se ti za to. Jenom prostě, když ji držíš v ruce. Basement time. Ještě má basement time, to nám chybělo. Sakra. To ma nenapadlo, já jsem tam ani nevkročil. Jo, chybička. A ty máš ještě totem, a ty máš ještě totem. Jo, ale mě by toto už například na místě killera nebavilo. Mě taky ne, no. Ako dobré, keby, že jsme tam teda, já dva, já ještě OK. No, já bych ji asi zabil už. No. Ale nahrabal asi dost. V saveu bude určitě jaký. Asi by som ju nezabil, položil by som ju a zaniesol by som ju exit. No, nebo to, no. Ešte späť hodnej. Ako už aj takých som zažil, no takže. Lebo toto už fakt vyslovene dobré, nech si nahrabe. No, jasne, no. Už to je také naťahovanie. Ešte když ako nechtela ničiť ty prekážky a bola pořád tam u tý brány, no. Inak toto nechápem, že prečo, lebo väčšinou... Ale poklop, už to slyším. Aha. Ja vám ešte napíšu to a killerovi jednou. Jo, lebo ono... Tam skoč! Lopice. Oh, 29 tisíc, nakoniec si pekne nahrabala. Wanted hatch. Oh, jo. To jo, no, hledala poklop, no. Tak, to bude z téhle epizody absolutně všechno. Já si myslím, že to bylo super, díky JC mu, že tady byl. Jo, děkujem za pozvání, přijdem rád i na budoucí, když mě pozveš. Majte za krásně. Já si myslím, že já jsem 14, teda nevím jak JC, teda tak já tady vidím to taky 14. Já už jsem se rozloučil, k tomu se nevyjadrujem. Aha, OK. Takže to bude z téhle epizody všechno, díky moc za shlednutí a doufám, že se budete dívat i příště. Zatím, čau.